Zde si jsem Gangsters a dneska bych vás tu chtěl přivítat u sedmýho, možná sedmé části, nevím jak bych to nazval, z Vietcongu jedničky multiplayer. Dneska si teda zase zahraju sám, vlastně jak ta série dřív byla, kde jsem hrál jenom sám. Ježiši, teď se ukrujeme na mapu, která se jmenuje VK NVA Base. Je to na silu Big Pama Zomy. A já to teda jsem ještě chvilku, já jsem tu asi tak půl hoďky, možná míň. Já jsem to hrál, když jsem renderoval právě Medal of Honor, tu osmou část, tak jsem to zrovna hrával, takže zase tak skoro dobrý skoro nemám, protože se mi to celkem sekalo. Když renderuju to, jak víte, třeba z toho videa, okaz žroj. No, dobrý, jak je ta mapa, je vlastně úplně stejná, akorát tady jsou prostě přibytý ty baráčky takhle a vlastně můžete se dostat až tam nahoru úplně na ty ruiny, což ten, kdo to tam tak toužil, tak teď má přítost. Nebo už měl, když se s ní nikdy setká s tou mapou, to já nevím. No, takže jako mapa je dobrá, no je to od toho VK klanu. Já si myslím, že jako se to povedlo dobře, no. Vlastně pokud to přijdu, tak vám to ukážu, takhle půjdeme teda. Vlastně tady už jste to viděli, no. Takhle. Dobrý, tak teď jsme vlastně jakoby nahoře, no. Na těch lunách, které vlastně jsme dole, takhle. Je to vlastně normální klad, bez tady trochu takhle, no. Jako dobrá NVA base, tady ta se mi fakt líbí. Celkem musím dát taky práci, si myslím, asi. Asi, no. Víte, celkem dobrý rozhled tady na vietnamskou základnu. Tady celkem málo hráčů, to je blbý, no. A pojď, pojď, jo, dobrý. Jo, no tak, tak to slezeme, no, hej, on opustil hru, no tak to prdeli, počkej. Kaky si přidal k ním, ten byl dřív u nás a server nehraje, no, takže jenom jeden, no. To je fakt výborný. Nikdy jsem toho servera neviděl, že by hrál, vždycky byl jenom AFQ prostě, nechápu proč. AFK, to je nevím, že ten Stanley, u mě vůbec hraje. Hele, mám mi čoru lajku, to hraje, dobrý. Tak to je v pohodě. Jdeme, jdeme, jdeme. Kdyby se mi ta mapa líbila, tak já bych vám ji ještě tak poslal přes Skype, anebo bych ji dal na ulož to, to by zase takový problém asi nebylo, ale... Prděle, já si myslím, že se asi půjde dát stahovat normálně někde, ale nevím. Já jsem to neskoušel, abych se pravdu přiznal. Tak si ukážeme další kousek mapy, ty, proč se to tak teď najednou musí tak sekat, nechápu. Vůbec. No, co mi tomu spadnul, výborný. Ty víte, další dejty prostě, no, je to, ty vole, je to takový prostě vymakaný. A on si bere M16, jo. Kaky, kaky jáš. Tak ať si veme, no. Když ní odešli skoro, no. Stechy. Budeme muset o tebe akorát má náboje. Jak jste si mohli všimnout, tak vlastně máme ten jako mi ten Vietnam mod, že vlastně nemáme vidět náboje ani životy nic. Což ani nějako nevadí. A to videjko nebude tak dlouhý, jenom jsem vám chtěl ukázat tu mapu a trochu si se zahrát. No. Už se Vietkonga dlouho nehrál. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Kaky já je mrtvej. No jo, jsem to tušil, to úplně nebyl. OK, jo. Ten vlastně ještě přibyl nějaký ten baráček, no. Za kým můžu jít třeba podívat. Jde takhle, no. Celkem zajímavá mapa. Tam nahoře jsme vlastně už byli, no. Tam jsem to asi ukazoval taky, no. Jako dobrá mapa, no. Jo, počkej, on měl vlajku, ojojoj. Tak jo. Vzpomeň Staníku, Stanleyku. Stanley, ano, Stanley. Ale musím jí dolíst. No, zase se to sekalo. Ach jo. Nevím proč. Je
to takový zasekaný. Takže... takhle. Hohoho. Jo, fakt je ta mapa je celkem dobrá, no. Nevím teda jak vám, když tak napište do komentáře, co si o této mapě myslíte. Já si myslím, že celkem jako dobrá, no. Jako taková dobrá NBA base. Kdyby tu nějaká NBA base, můžete tady třeba podívat. VK, no jasně. Jo, ale to je vlastně tady, já jsem to ještě teda neukazoval, teď už jo, no. Tamhle se dá snad i jít, nedá. Nevadí. Jenom jsem to otestoval. Co je to je? Jo, to je tady, tak jsem to taky dělal, no takhle. Taky jako celkem dobrý kempení, to je vlastně tamhle nahoře, no. Ty vole, on je tam. Kurva. Mně pak seš. A granát takhle to nějakej. Jo, on je tady. Tak to je dobrý. Teda tady, to ty Větnamce mu to vůbec nějak nejde, za, když na Zámerček mu to šlo víc. Tak Jášovi. Dobře no, takže... to by bylo teda asi všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, aspoň trochu, i když... teď vůbec nevím, proč jsou ty... to sekání vůbec, tak... to se vám na tom asi nemoc nelíbilo, no. A už vůbec nevím, kde. No. No. Méně nahoře asi, tak vypadá. Vypadá to tak, ale vůbec nevím. To dva, jo. Server. Ten co nikdy nehraje snad, no. Jak se ještě půjdeme tady na tyhle baráčky, co jsou tady u WC základny. Pokud tady zrovna nikde není, no. Asi ne. To odkud střídla, tam jsem nikde viděl. Je tam. Děvko! Cipni! To byl nálet. On dal nálet. To nevím, jestli to přežiju, ale doufám, že jo. Musíme ten stánek vydržet, musí ten stánek vydržet, jak by řekl Kazdžen. Jestli mě ten stánek zabije. Což by asi v reálu nepřežil. Tak uvidíme. Long. Dobrý. Aha. Jo, pojď, pojď, pojď. Jo, no. Ne, kurva. Nevyšlo mi to. No. Takže tomu, co jsem se líbil, dejte like, komentář. Ty co tam furt dělá? No, doufám, že se teda líbilo, dejte komentář, like a... čus.